No tak vidíš, Františku, já jsem ti to přece říkal. Jedeme na příkaz ředitele dřív, tak v obědvat budeme taky dřív. Co pak je asi dneska k obědu? Zkažený kotlet s bramborem, červ, řep, červ, to bude červená. Vzdělaný držky na smetaně. Prosím tě. No, teď já to tady čtu, vzdělaný držky. Jo, zadělávaný, máš pravdu, no jo. Já jsem si v tom kvaltu nechal nahoře brejle. Františku, buď to klaskov, půjč mi na okamžik svoje, ano? A můžeš mi je zase rozšlápnout. Jako posledně. Nebo já ti s ním ani snetento. No jo, to je pondělí. A ono je středa dneska. Tady je to hovězí vývar s nudlemi. A tady jste. Hlejte vy dva. Řídě vzkazuje, že se vyráží přesně 12.00. Středoevropskýho času. Vyříďte soudruhu ředitelovi, soudruhovi ředitelu, že jakmile... Ovšem, že vyřídím, spolehněte se. Nevím, nevím, to tam zase mlátí! Ve 12! Za prvé, nikdo u vás není žádným jelitem. Za druhé, netřískejte okénkem. Málem jste mne zranil. A za třetí, z příkazu soudruha ředitele... Se čtvrté vydává ve 12, takže mi za páté můžete políbit. Co to říkáte, jak jsme to neslyšeli? Františku, prosím tě. Panoušku, já myslím... Tak to ne. Tak to teda ne. Já si budu, protože takovýhle chlap mi nebude. Já budu a on už dávno nebude. Ano, máš pravdu, Františku. Ale my se musíme najíst, pochop to. Takhle bychom přišli o oběd, no tak nech to, dnes to se zděláme až na zítra. Nech to na mě, já to zařídím. Kdo to ťukal? Kdo to byl? Ty jsi to byl? Ty jsi to byl? A kde to byl? Pane vedoucí, my bychom potřebovali... Potřebujeme. Ano, my potřebujeme tady, my, tedy kolega a já, jedeme na služební cestu, víte? A my bychom chtěli... Chceme. Ano, my chceme. My chceme, my jedeme se soudruhem ředitelem ovšem. Autem, pochopitelně. A my máme odjezd ve 12.00, víte? Takže oběd, kdyby byl o 5 minut dřív... Co to blábolíte? Co? Neumíte číst? Je to tam? No je to tam. Tak proč nejedete? Koukejte mazat. Zmeškáte vlak. No ne, my bychom jeli vlakem, jenomže my musíme autem. A tím pádem bychom přišli o oběd a to by bylo škoda. Ve 12. A ven. Pane vedoucí, podívejte se, co vám to udělá. Polivčičku máte hotovou, jak vidím. Jo, to jsou domácí nudličky, že jo, tuhle? Co to bylo? Co to bylo? To bylo brejle. Co? Brejličky, takový malinkatý jenom. Brejličky? Ano, brejličky, tady jeho ovšem. No to, co tam hodil vy? Dovolte. Nevedu, abych vám to vysvětlil, my s kolegou tady jedeme na služební cestu a máme odjezd ve 12.00. Ježišmarja, Josef, to snad není možný, to jsem myslel jenom zdá, když jsem to tolik nepil. Brejličky. Ano, a já v tom kvaltu jsem si zapomněl brejle, tedy svoje brejle. Jo, já vím, polivce, ale tady není úschovna. Tak se na mě nezlobte, pane vedoucí, já vás chápu, ono to asi není vhodné, že? To se může stát jenom takovýmu... Pitomce. Tak už je toho dost. My si na vás budeme stěžovat. Jo, stěžovat. No to mám teda blbý, to je... Já se vám budu muset moc slušně omluvit. A vy mi zase zaplatíte tak 200 porcí zkaženého hovězího vývaru, který jste mi zničili svým antihygienickým postupem. Každá porce, káče je z korunu 20. Tady je román přání stížnosti, prosím. Já píšu. Musím tady kopíráček, račte proložit.
Františku, prosím tě, pro Krista pána, vzpamatuj se, vždyť je to 240 korun. A brýle máš koty, stejně na to nevidí. Já nevidím. No vidíš, moment, pane vedoucí, prosím vás. Kolega si nechtěl stěžovat, on vám nechtěl stěžovat práci, ale my vám, nevinám, kdybyste mi půjčil sbíračku, já bych ty brejle vyndal. Půjčil, co jsem půjčil, že se mi v tom budete hrabat. No ne, já, že bych ty brejle vylovil. A to je polivka, to není italický rybník. Já ty brejle potřebuju, protože nevidím. No jen se nebojte, až bude poledná, vám řekla, rád. No a jak dostanu ty brejle, soudruhu? No až vydám polivku, kamaráde. Kdy to bude, kamaráde? No tak ve dvě, soudruhu. Vždyť my musíme odjet ve 12.00. No tak to máte kalup, za 5 minut 0.00 vám to jede. Jakým právem vy mi chcete ty brýle zadržovat? Já vám je zadržuju, vy mi je sem házíte. Tak si je vemte, jděte si proudici. Dovol, Františku, já bych to tady panu vedoucímu přehledně vysvětlil, ano. Pane vedoucí, prosím vás. My, tedy kolega a já, jedeme dneska na služební cestu se soudruhem ředitelem, tedy autem, a my bychom přišli o oběd. My bychom nejedli. Já vám to radši vyhovím sám. Kdybyste dovolil. Já jenom myslel, abyste to vzal obráceně, víte. Já vám do toho nechci mluvit, já tomu nerozumím, ale myslím si takhle zleva zašprudlovat, pardon, pane vedoucí, já myslím, že by tomu pomohlo takové zakvrdlání, víte, ano, ano, trochu to prohňáca, že by se to rozbublalo a rozblentalo správně, ano, a ty brejle by se zvedly. Rozčvachtat a rozblentat. Ne, a zašprudlovat, hlavně zašprudlovat. A potom pajtlovat. A podebrat, podebrat. Takhle jako osmičky. Ale... Jo, jo, ano, a zleva. Ne, zprava a proválet a prohňácat a procirkulovat, aby to mohlo cirkulovat. Ne, zleva a zašprudlovat. Zašprudlovat, prohňácat, podebrat. Si to pojďte hňácat sami. Au, zrovna do oka. Nezdržuj, nestěžuj si, koukej to vyndat. Máš zodpovědnost. Hele, Františku, co kdyby si mě, robátko, přímo strčil? Já, Ježišmarja! Co je? Hodinky. No, no, podívej, co s tím mám dělat? A to si potom propláchneš. Hodinky, propláchnout, jo? No teď ne, teď na to není čas. Dobrou chuť. Děkuju. Co je? Mám vyřídit, že soudruh Říď asi už bere kabát. No jo, ano. Hned jdeme. Františku, jdou! Brode. Hodinky. My potřebujeme brýle. Vem si druhou žběračku a pojď mi pomoct. Samozřejmě. Byl bys tak laskav a podal mi fanoušku. Pozor, ti to tam padá! A to je žběračka. Ne, ne, tvoje sako. Tako vyndej. Jo, hned. Františku, kolik jsi tam měl? Aspoň 4 koruny, viď? Neboj se, já ti to nahradím. Mlč a dělej. Ano. A jdi radši vuchu zdál. Ať mi tam něco nenamoří, co se? Nespadneš. Hodně kač. Nahradím. Neboj se. Nefláky se, dělej. Hele, tady jsou, tady! Honem, chyť je! Au! To páří. No ty seš nemožný, ty seš úplně nemožný, podívej se na mě, jak vypadám, když jsem celý masnej, brýle nemám. Ve 12! Ještě nám ten bláznivý starý určitě vynadá! No? V kolik jsem říkal, že odjedeme? Ve 12.00, ale on tady, tenhle ten kolega... Můžete mi laskavě vysvětlit, co se tu děje? Nám se totiž, jemu se totiž... Ty,
My tady lovíme, víte? Co? Tedy oni tam spadli, jeho brejle vlastně, moje brejle. Ano, jeho brejle tam no spadli. No a jemu tam spadli. Tak komu sakra? Jemu. Mně, ale jeho. No, moje jemu. Mně, jeho. Tak pánové, budete muset laskavě překonat následky toho alkoholu a jedem. A to zase ne, bouši. Prastěny to jsou, ale ožraliny a oni tam vážně spadli brejle. Ano, soudruh viděl tady soudruha, jak mu tam spadli, on to viděl, ale já nevidím bez brýlí, já vás sotva poznám, já jsem původně myslel, že jste někdo jiný úplně. Tak ty brýle vylovte a tryskem. Prosím vás, soudruzi, no to ne, co takhle, kdybyste to zkusili naraz? Rozumíte? No to myslím jako najednou, no. A jedním směrem. No, pěkně zakvrdlovat, podržet a naho současně. Já se na to nemůžu dívat. Oběd se odkládá. Je velmi šikovný i manuálně. Ano, také jsem si povšiml. No, takhle s tím zakroužím, zvednu. Nevadí, pokusíme se znovu. Seberte je! Mám je! Dělejte, člověče.